Kravařský zámek otevřel své brány a stal se místem konání vernisáže významné výstavy. Jedná se o výstavu pana Joy Mučky juniora, který je tady místní kravařský rodák. Je to člověk, který prakticky se v Kravařích narodil a po 20 letech se zde objevil, kdy měl první výstavu, takovou rychlou výstavu právě v zámeckém golfovém klubu. Obrazy byly rozmístěny po celém zámku, ať ve venkovních či vnitřních prostorách. Si myslím, že během 4 měsíců jsme zrealizovali něco, co opravdu nebylo třeba komentovat a šlo to samo. Je vidět, že jak Joy Mučka junior to dělá a jeho tým, samozřejmě jeho tým ze srdcem, tak i naši pracovníci ze zámku pod vedením Martiny Řáčkové, a jim patří dík, že prostě dokázali tady tuto vernisáž realizovat v našich krásných prostorech. Přítomní se tak mohli kochat uměním doslova na každém kroku. Při tvorbě mohli sledovat umělce přímo na místě, který netvořil na plátně, ale exoticky na těle ženy. V průběhu toho podvečera návštěvníci mají možnost zhlédnout body painting, dále vlastně ta vernisáž pokračuje autogramiádou umělce a čeká nás ještě další překvapení v podobě odkrytí obrazu. Malíř Joe Mučka má v sobě tolik energie, elánu a pozitivního myšlení, že to všechno se objevuje v těch jeho barvách, v těch obrazech, nádherné obrazy. Opravdu musím říct, že pozitivní, krásné obrazy, které bych si uměl představit i u mě doma. Vernisáž je naprosto zvláštní a to doufám si říct, že je úžasná. A co se týká malování na lidské tělo, velmi zajímavé. Prvníkrát v životě jsem to viděl. Opravdu ten člověk něco v sobě má, něco zvláštního, že se dokáže takhle soustředit před krásnou ženou a vlastně vyobrazit ten motiv, který nosí v hlavě. Je to moc krásné, všem doporučuju to vidět, je to silný zážitek. Jsem poprvé to dneska viděl, myslím si, že člověk, když se do toho zahlídne určitou dobu a hlavně ty názvy pod těma obrazama i teďka ten body styling, tak to vypadá to úžasně a myslím si, že Kravaře mají být na co hrdí, protože Joe Mučka junior teda klobouk dolů. Návštěvníci mohli obdivovat také cennou zlatou cihlu. Domů si pak každý mohl odnést podpis autora. Samozřejmě za předpokladu, že si vystál dlouhou frontu na autogram umělce. Jsem velice překvapen úrovní této výstavy. Něco zvláštního. Opravdu ty obrazy vyřazují ze sebe takovou radost, takové světlo. V každém exteriéru nebo interiéry, kdy budou, to prostě oživí, prostě radost. Kreslit je to založené na kresbě. Je to silně expresivní, je to taky hodně dekorativní, takže ono to určitě má velký úspěch. Je to určitě velmi zajímavá výstava, ale je tady hodně biznisu, no, s tím uměním se to trošičku tak neslučuje, ale jinak super. Krásné, krásné, uchvatné. Tak je to úplně něco jiného. Moderní malba, jako viděla jsem to poprvé prakticky, poněvadž obrazy, které jsem viděla nebo chodila na výstavu, to byly krajinky a krajinky nebo postely, ale to je úplně něco jiného, jiné podání té kultury nebo té malby, ale pěkné. Obrazy, které jsou namalované, které můžete vidět jak za mnou, tak i na různých místech a hlavně chodbách našeho zámku, jsou obrazy, které jsou malovány jiným stylem, než jsme zvykli, a tyto obrazy kolikrát dodávají úplně jinou energii. Jsem samozřejmě rád, že jsem tady mohl se této vernisáže zúčastnit a určitě vezmu své přátele na tuto výstavu, aby se přišli podívat, protože výstava bude trvat až do konce srpna, tak myslím si, že se mají na co těšit. A blahopřeji městu Kravaře i tady kulturnímu centru na zámku, že takovouto výstavu udělali. Myslím si, že je to pro každého z nás obohacení setkat se s tak zajímavými lidmi, kteří tady dnes prezentovali obrazy Joe Mučky. Na závěr pak proběhlo losování o hodnotné ceny. Mezi nimiž nechyběl samozřejmě obraz autora. Budou slosovány vlastně lístečky, které návštěvníci při vstupu vyplňovali, takže se máme na co těšit. Je výborné, že prostě se můžeme scházet v takovémto počtu, za kolikrát je slyšet i ten krásný potlesk, a sám jsem zjistil a byl jsem potěšen, když přišel pan Marek Mučka
a říká 300 vernisáží. Na 300 vernisážích jsme nezaregistrovali ani nezažili takový potlesk jako v Kravařích. Opravdu toto zahřeje u srdce a já děkuji všem, kteří tleskali, všem, kteří přišli a všem, kteří opravdu nám jsou věrní. To byla ta nejlepší, nejgeniálnější výstava, kterou jsem měl. Už jenom z toho důvodu, že jsem vlastně tady se narodil. A ještě vlastně, jako ti lidé vlastně, oni mi pomohli vlastně i trošičku, protože 25 let jsem tady nebyl, tak mi pomohli, abych je poznal, jo, abych věděl, kdo to je, s kým jsem si hrál a tak dále, jako bylo to opravdu super. Jo, samozřejmě, jako s Andreasem, s tím, jako už jsem si popovídal před půl rokem, jak jsem měl tu výstavu jako tady na golfu, ale teďka vlastně bylo tady i kamarádi, jako kamarádky ze třídy, s těma jsem se taky jako super vyfotil, bylo to jako opravdu nádherné. Tuto výstavu můžou návštěvníci zhlédnout tady na Kravařském zámku do konce srpna. Z Kravař Markéta Jeníková.